Výstavba logistických areálů patří mezi velmi náročné developerské projekty. Investiční náklady jdou do miliard korun a výstavbu je třeba zrealizovat během velmi krátké doby. Tempo výstavby je velice rychlé. Už vlastně naši klienti se stěhují do nově postavených hal už několik měsíců po podepsání nájemní smlouvy. A to ještě v průběhu stavby řešíme mnoho změn na jejich přání. Filip Křivoň, technický manažer společnosti GLP, která patří mezi přední developery logistické a průmyslové výstavby, dále upozorňuje na to, že logistické haly již dávno nejsou jen hloupé krabice pro skladování zboží, ale technologicky složité stavby. Staly se z nich moderní víceúčelové budovy, které dosahují nejvyšších stavebních standardů. Jsou nízkoenergetické a prošpikované moderními technologiemi. Areály navíc potřeba efektivně provozovat a udržovat, aby se naši klienti mohli nerušeně věnovat svému podnikání. Aby bylo možné tak náročnou výstavbu a následně provoz zvládnout, musí pomocí IT technologie. Takzvaný BIM, Building Information Modeling a Management, využívá firma GLP k vytváření a správě dat o budově během celého jejího životního cyklu. Dodavatelem řešení je společnost Arkance Systems, která patří mezi lídry v oblasti digitalizace výstavby. Díky digitalizaci výstavby pomocí BIM 360 má developer dokonalý přehled o projektu od jeho návrhu až po jeho realizaci. GLP se rozhodlo jít ještě dále a využít data BIM pro facility management. Za tímto účelem jsme implementovali aplikaci Twigis, která je přímo napojená na BIM 360 a slouží pro zaznamenávání servisních úkonů. Virtuální model budovy byl využit i při developmentu GLP parku v Praze Chrášťanech, který byl postaven na míru společnosti Alza. Ta v areálu provozuje jedno z nejmodernějších distribučních center v Evropě. V provozu nám pomáhá digitální helpdesk, na kterým jsme spolupracovali se společností Arkance Systems. Je propojený s digitální databází BIM, takže v případě, že nám klienti nahlásí poruchu, třeba na klimatizační zařízení, tak má náš správce budovy veškerou dokumentaci k dispozici a je připraven rychle a efektivně řešit daný problém. Virtuální model budovy obsahuje informace o všech komponentech výstavby. BIM software tak umožňuje řídit a koordinovat celou výstavbu, včetně subdodavatelů. Cloud platforma Autodesk a jednotné datové úložiště, zkráceně CDE, Common Data Environment, výkresové a dokladové dokumentace projektu, nám pomáhá zefektivní komunikaci mezi subdodavateli a klienty, kteří jsou stále více náročnější na kvalitu dat a často je nutné koordinovat samotnou výstavbu s montáží technologií klienta. Taková koordinace by byla velice obtížná bez moderní cloud technologie, jako je Autodesk Docs nebo BIM Collaborate, případně BIM Collaborate Pro ze současné platformy Autodesk Construction Cloud. Technologie pomáhají i s následným sběrem provozních dat, které pak mohou klienti využít v jejich logistických systémech. Naše objekty vybavujeme inteligentními systémy pro sběr dat, jako jsou například frekvence otevírání nakládacích brán, dálkové odečty médií. Zároveň i sledujeme nežádoucí souběhy, jako třeba puštěné topení v jedné místnosti společně s otevřeným oknem. Projektů, ve kterých se dokázalo využít BIM ve všech fázích stavby a dotáhnout to až do facility managementu, je v České republice stále málo. A to, že se to na GLP podařilo, tak zatím stojí dva klíčové faktory. Jedním je, že investor věděl, co a proč chce a věděl, co dělá, jaký je cíl implementace BIM. A tím druhým faktorem byl dodavatel softwarového řešení, který dokázal provést investora všemi fázemi projektu.